A můžeme začít. Tak, co je to tady? Celá sluneční soustava je naše, to je správné. Ještě bychom mohli, víte, co bychom mohli udělat? Mohli bychom přepsat název. Dissonsphere program. Tak, to bude asi úplně nejlepší. A jsme živě, dámy a pánové, pravidelný pondělní přenos. Vždycky se to píše z PH, pravidelný pondělní přenos. Přesně takhle, dámy a pánové, vítejte tady u nás. Doufám, že máte krásné pondělí, doufám, že se vám dneska daří. Doufám, že dneska je pondělí, tak by the way. A pokud ano, no tak je už nám nebrání nic v tom, abychom začali s dalším krokem v naší neuvěřitelné pouti v této hře, kterou jsem si fakt zamiloval, úplně boží. A to bude stavba meziplanetárních autobusů, raket, které budou cestovat z jedné planety na druhou, dovážet suroviny. A dělníky asi ne, ale pořád, něco to bude důležitého. To si myslím, že bude skvělý. Ahoj, dámy a pánové, ahoj, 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 doufám, že se máte dneska naprosto fajn. Dobrou zprávu pro vás může být, že ještě nás čeká pár videí z téhle hry, protože fakt, jakože ten cíl postavit tu DICE novou sféru je vzdálený, jo, je to fakt jako něco, co vám zabere dost času, ale pravdou zůstává, že je to takhle viditelný a tak megalomanský projekt, že já to prostě chci udělat, takže snad se nám to opravdu podaří a postavit, doufám, že tam nebude žádný brutální grind, který bychom museli udělat, ale zatím to právě velmi dobře, zatím to právě velmi dobře. Nicméně bude se nám blížit ještě další série, která nastane po této sérii, ve které budeme spravovat sněžný areál. Musím říct, že ta hra vypadá fakt hezky. Už mám klíč, už můžu hrát, ale stejně embargo až do zítřka, takže aktuálně na to peču a soustředíme se na Dyson Sphere. Ahoj! Ahoj, drž mi zítra u zkoušky na vlastnosti z vlastnosti tekutiny palce. Z vlastnosti tekutiny palce? To je zní jako těžká zkouška. Právě probírá pravidelný pondělní přenos pro pobavení publika. Píše palička. Přesně to... Co práce? Ach jo. Tak, co tady máme dál? Dámy a pánové, začínáme dneska trošku dřív, protože já se vám přiznám, já jsem se opravdu mohl dočkat. Tahle hra je pro mě něco velmi příjemného, takže pokud máte nějaké otázky, dotazy, návrhy, podněty, tak prvních 5 až 10 minut budeme věnovat právě tomuhle. A poté se přesuneme dál, kde budeme v tento moment vytvářet planetární struktury, které budou neuvěřitelně fajn. Tak, Stero, řekneš prosím, jaký máš seed v PixArku. Hanko, když se podíváš na ty videa z toho PixArku, tak uvidíš, že jsou asi 2, 3, 4 roky staré. Já už si ani nepamatuju, co jsem v tom PixArku dělal před těmi lety, co znamená, že jestli to tam není ukázáno, tak je to nejspíš navždy ztraceno. Takže to je takovou tou naprostou součástí. Ono často si člověk nevšimne, že už ty videa jsou trošku starší. Já se právě snažím je to čím snad nadčasové. Jakdy? Tak, SpaceX dneska plánuje odpálit Starship. Pravda, pravda, vidíš to? Neříkali do 10 km, ne do 12? Tak, tak co, když zahraješ Stormworks, doufám, že už brzy. Roberte, nemůžu ti nic slíbit. Popravdě řečeno, Stormworks je pěkná hra, ale neuvěřitelně časově náročná a sám nevím, jestli na to teď aktuálně mám myšlenky. Ale později ano. Tak, co tady máme dál? Budeš dělat Dyson Sphere? Ano, ahoj ty internetová bestie, ty brýle, co nosí, jsou dioptrické nebo na blokaci modrého světla, ta druhá verze. Tyhle brýle, dámy a pánové, mi před pár, už to bude, před týdnem koupila, no, před dvěma týdny, už nevím, koupila přítelkyně, protože jsem si stěžoval na to, že mě u počítače bolí hlava. Takže jsou to brýle s žlutým oranžovým filtrem proti modrému záření z monitoru. A zatím to vypadá velmi dobře, zatím žádné bolesti nepociťuju, ale to se ještě musí otestovat trošku lépe, takže uvidíme, jestli budu brýle nosit i do budoucnosti. Tak, co tady máme dál? Jdeme na další otázky, dámy a pánové. Máme pár minut. Tady tohle beru jako takovou týdenní kontrolu, jak vás, tak vy i mě, jak se děje, co se děje, jestli se máte dobře, takže klidně pište, co jste dělali, co jste hráli, jak se máte, protože tohle je ten segment, kde přesně slouží přesně k tomuhle. Natočíš Main Assembly. Ty brďo, to mi něco strašně říká, počkej. Main Assembly? Nenatáčel jsem to už? Moment, dej mi chvilku, já si to vygooglím. Main Assembly. To jsou ti boti. Proč tam jsou nějaké vesmírné věci? To tam nebylo. Asi ne, hele. Už budeš robit i Dyson Shell. Hele, budeme se vší silou snažit. Nicméně postavit Dyson Shell je brutální endgame. Takže uvidíme, kam se dneska dostaneme. Co to tu je za brýle toho internetu? Ahoj, budeš Terim World? Aktuálně není v plánu. Dohráš tuhle hru? Chtěl bych, fakt bych chtěl. Uvidíme, jestli to bude vůbec zvládnutelné, protože občas už teďka ty části, které trvají fakt hodně dlouho, ale věřím, že bychom se mohli, protože ten, jak říkám, ta vize postavení té Dysonovy sféry, to zní absolutně fantasticky.
Myslím si, že by to mohlo být zajímavé. Tak uděláme, víte co uděláme? Uděláme si tour, yes, uděláme si tour bejskou, abyste viděli, kde jsme vlastně skončili. Tak, děkuji za odpověď, přemýšlím o tak též, že koupit 12 hodin denně u PC není úplně fajn. Ano, někdy to prostě není úplně fajn, ono je těžké jako zjistit, čím to je, jestli málo piješ, jestli moc piješ, jestli máš vzduch dobrý nebo něco takového, ale tohle je dost dobrý point, proč by to nemohlo fungovat. A vy jste jako dneska už asi třetím dnem stavím Dyson Sphere okolo černé díry a stojí to a to ukážeš ty jiné hvězdy. Pane Habado, musíš mi napsat, jestli v těch jiných hvězdách se dá vůbec něco dělat, nebo já vím, že aktuálně ten náš systém, který tam máme, má planety, na kterých můžeme těžit a tak dále, ale nevím, co ty další hvězdy, k čemu vlastně slouží. Takže klidně mi to napište, ať víme, na co se těšit. Stará jako hrál si Skyrim? Samozřejmě. Samozřejmě. Co se bude hrát na Twitchi? Na Twitchi budeme pokračovat tady tomhle. Tohle mě absolutně baví. Ty brďo, lidi, tahle hra, ježišmarja, tahle hra je tak strašně dobrá. Ona vypadá velmi jednoduše a vypadá podobně ostatním hrám, ale teda pravdou je, že je to daleko od skutečnosti. Jde si svojí vlastní cestou hodně, hodně hezky. Takže, dámy a pánové, teď je na čase. Ježiš, zas ten tutoriál, ten týpek mě nedá pokoj, vole. Zaspnu hru a týpek úplně. Ahoj, ty jsi tady nový, že jo? Ne, nejsem. Já si jenom stáhnu trošku zvuky, ať to nám tady nekřičí moc. Mělo by to být OK. Takže já si tady jenom čeknu tohle. Tak, jdeme na věc, dámy a pánové. Takže, já vám ukážu moji základnu a začneme od těch míst, které znáte. Co znamená, že... Jestli se nepletu, tak... Počkej, aby jsme tady, takže já vám ukážu ten začátek, který jste všichni viděli nejspíš na tom videu, když jste se koukali. Co znamená, že přímo tady, chlust sebou o zem, přímo tady, dámy a pánové, je ten začátek, je ten úplně nejzákladnější základní start, kde jsme začínali. Úplná klasika, máme 9 vozítek, ok. Tady je vlastně ta první těžička, kterou jsme první těžili, naprostá nádhera. Následně tady se z železa dělají všechny možné věci, zpracovávají se tady ozubená kolečka, dělají se z toho pásy jedny, pásy dvě, motory, magnetické levitace motory. Tady pak následně máme velkou research stanici, kde zkoumáme pomocí modrých, červených a následně i žlutých kostek, které se nám přepravují do této logistické věže pomocí speciálních botů, kteří tady lítají, jak můžete vidět, oni tady lítají poměrně dost. Tady máme malinkatou výrobu kamene, podlahy, následně prismu a potom skla, nic velkého. Tohle je poměrně fakt jakože nuda. Tady následně zpracováváme elektronické obory, abychom vyrobili solární panely, které pak střílíme ke slunci, které, věřte tomu nebo ne, které, dámy a pánové, má kolem sebe krásný pás, který jsme vytvořili my. To tam střílíme, a když se podíváme aktuálně, tak máme output 38,1, což není zase tak moc, jo. Ale postupně to budeme zvyšovat researchem. Aktuálně tady je taková provizorní část. Já bych byl moc rád, kdybychom to totiž postavili na pólu. Kdybychom tady tohle postavili na pólu, tak to znamená, že ty kanóny budou v podstatě střílet non-stop. A to zní úplně skvěle. Tady vždycky se musíme jenom správně natočit a potom polovinu času se nic neděje. Tak, zde jen Bartuška, Agent Dola, zdravím, zde konečně se stěl PPP a nemusím se koukat. Za záznamu si můj oblíbený na poslech při hraní. Ježišmarja, Zdenku, děkuji ti mnohokrát za 50 korun. Jsem velmi rád, že jsem tvůj oblíbený a doufám, že už i navždy budu, a jestli ne, tak nevím, komu dám tu vinu, ale teda bude to těžké. Bude to těžké to vstřebat. Děkuji, Zdenku. Pokračujeme dál, tady máme takovou základnu, já vám to ještě ukážu, tady tuhle srandu, jo, co znamená, tady máme akumulátory, které, jestli se nevidím špatně, tak jsou vybité. Máme vůbec energie, ale máme málo energie, musíme to trošku upgradenout. Následně tady máme uhlí, které zpracováváme a děláme z toho palivové články, naprostá klasika. Aktuálně jsme zvýšili solárním panelům o 150 vteřin jejich time, takže úplně bomba. No a tady děláme to též, je to bohužel trošku problematické z toho důvodu, že my z toho slunce negenerujeme ještě tolik energie. Nejvíc jsme měli 1630 těch solárních panelů, teďka máme 1300, což je fakt málo. A samozřejmě podle toho, jakým způsobem máme vyzkoumanou vědu v rámci sbírání té energie, těch paprsků, tak to bude ještě horší. Takže já si možná bychom mohli postavit ještě jednu řadu tady, abychom nabíjeli i tyhle, protože teďka to s tou energií fakt není moc veselé. Satisfakce je bídná. OK, pojďme to udělat teďka, ať na to nezapomeneme. A v tůře naší bejskou budeme pokračovat za pár okamžiků, neb tady aktuálně krize. Následně se podíváme na moji část zpracování ropy, protože ropu zpracováváme hnedka na několika místech. A popravdě řečeno si myslím, že jsem odvedl dobrou práci. Dokonce, jako většinou, když hraju Factorio nebo nějaké takovéhle podobné
podobné hry, tak lidi úplně, ježišmarja, to mě bolí oči, a to je taková, to je takový komentář, jako, to je vždycky tak, jako, to nic nepřinese, je to akorát takové smutné, ale u toho, jak jsem stavil tu ropu, tak lidi úplně, ty brďo, to máš i symetrické, to neznám, a tak dále. Takže jo, já myslím, že se to celkem povedlo. Ukážu vám to za chviličku, jenom tady musíme vyřešit tady tuhle problém. Ale slyšíte ty brýle. Děkuji moc krát, slyším na to jenom samou chválu, co jsem upřímně řečeno nečekal, protože tyhle brýle slouží k vysloveně praktickému účelu, a to je, aby mě nebolela hlava, to, že v nich nevypadám až tak bídně, si myslím, že je absolutně vedlejší účinek, který se kterým jsem velmi spokojen, teda samozřejmě, ještě abych kurně nebyl, že jo. Tak, já tady jenom udělám rychlosti tohle. Postavíme další smeltry, postavíme ještě nějaké, postavíme ještě dva, tak prý jenom jeden. Tady jsem udělal trošku díru, takže postavíme tohle. Tak, jak vidíte, právě teďka ty naše kanony nestřílí, protože jsme na otočené straně planety, takže tam jako, tam se s tím moc neudělá, takže akorát by bylo fajn to tam nějak zautomatizovat. Ježišmarja, tenhle týpek. Dělá vám to taky, že vám furt mluví ty tutoriály? Já nevím, proč mi to dělá. Já jsem ho asi urazil v minulém životě, nebo co? Tak, a postavíme tady jenom takovou jednoduchou síť, která bude zásobovat naše, protože tady nám to hodně nefunguje, aktuálně to jsou energie, je trošku takové, no, je to trošku trapné. Tak. Lack of item, ok, stavíme ještě motory a pak doděláme teda tuhle srandu, mezi ním tady postavíme ještě jeden tenhle nesmysl. A jedeme dál. Není to cool? Tohle je fakt, jako musím říct, sympatická hra, která zvládla to, co si myslím, že spousta her nezvládá, a to je taková ta motivace, proč to vlastně hrát. To si myslím, že je největší problém, kdykoliv hrajete nějakou podobnou hru, aby vás ta hra přesvědčila, že to jako je worth. Doslova je, že to má cenu. A já jsem u spousty her tuhle věc nenašel. A říkal jsem si, že to je prostě jako, co je. Ale tady, když se dívám na tu oblohu a vidím tu Dysonovu sféru, tak si říkám, hej, tohle chci. Tak, zvýšili jsme teda produkci těchhle sadanedy. Já bych hrozně rád upgradil tady tyhle, ale to by mělo být. Mělo by to být OK, no. Já bych to totiž, víte jak já to udělám? Už nám fakt dochází energie, to už přestává být sranda. Oh, damn, víte co, já to tady celé smažu. Tím to vyřeším určitě. Tak, pokračujeme za chviličku, dámy a pánové, když se nám zhroutí bejska, tak to nebude moc dobré video. Tak, a já tady posím rychlejší pás, který by měl jít tudy, nebo počkej, kurňa. Tudy. Tak. A teď to teda musíte vykládat teda hodně rychle, kocourci moji. Rychle to vykládejte, ať se nám to dostane přesně tam, kam musí. Já tady mezi ním nemáme nic. No to je skandál. To je naprostý skandál. Tak, jenom vykládejte. Já tady poberu trošku tohodle, no je to bída, dámy a pánové, jsem nečekal, že budeš taková bída tady hnedka ze startu. Já tady teďka, já tady teďka rozhážu ještě trošku těch materiálů, abychom aspoň lehce přečkali tu horší dobu. No a jak vidíte, s energií teda máme trošku problém, ale budeme se snažit ho nějakým způsobem vyřešit, protože bez toho jsme naprosto v čudu, že jo, to je teda nedobré. Ale pokračujeme teda v naší základně, která, máme tady túru, kterou jsem vám slíbil. Takže půjdeme pokračovat a mrkneme se, jak to teda vypadá. Takže tady máme teda, to už jste viděli, to je klasika. Tady máme potom zpracovárnu, takzvanou zpracovárnu síry, a vytváříme tady odlehčené struktury, které se přesouvají do tady téhle obrovské věže, pomocí které oni se přepravujou, nebo přepravují pomocí speciálních dronů na druhou stranu planety a vykládají se přímo tamhle. Tady máme výrobu zlatých kostiček, které nejsou zas až tak náročné, ale jsou trošku otravné na výrobu. Takže chviličku trvalo, než jsem to dal dohromady. Tady vyrábíme a zpracováváme a uskladňujeme ropu. Taky nic velké. Aktuálně ten vodík, máme ho spoustu. Rozšířili jsme tady továrny, nuda, to vám ukazovat nebudu. Tady vyrábíme krystaly, tady vyrábíme tohle, tady vytváříme polymery organické, tady vyrábíme ropu a zpracováváme, no prostě naprostá nádhera. Nicméně teďka vidíte, že energetická krize je teda opravdu krize, je to fakt problém. Co znamená, my bychom definitivně měli vyřešit pár věcí, které tady máme, protože byť střílíme ty satelity na orbitu hezky, tak za A jich tam nemáme dost a za B energie je pořád velmi málo a pořád musíme používat nudné, trapné, konvenční uhlíkové paliva. Takže já tady postavím ještě těch pár smeltrů, abychom aspoň trošku zachránili tuhle politováníhodnou situaci. A pak se teda půjdeme podívat, protože my máme aktuálně pár planet, které jsou, já nechci říct naše, jo, protože to by bylo trošku takové, ale jsou naše, nikdo jiný tam není.
A já teda se vší silou budu snažit, aby jsme dnes přesně na těchto planetách postavili logistický systém vlaků, můžete tomu říkat, jak chcete, které nám budou přenášet naše suroviny tam, kam je potřebujeme, což znamená přímo do naší basky. Takže snad to klapne a zároveň asi udělám více se nevím potřeba, že? Nevím, uvidíme. Tak, počkej, já si tady ukradnu jedny motory, ukradnu si tady druhé motory. A vezmeme si kolečka, ať to furt nemusím craftit, víte, se asi dvoje kolečka. Takhle, vezmeme si, měď máme, ale železo nemáme. Takže jedny elektronické obvody a jedno žebo dvě železa. Tak. Takže to bychom teda měli mít, to je teda v pohodě. Teďka jsme teda relativně připraveni a jedeme na věc. No a teďka, dámy a pánové, se můžeme jít podívat na cizí planetu. Tu cizí planetu znáte. Už jste ji určitě viděli, je poměrně, je to ta na Titán, oni se jmenují dva, jedna z nich se jmenuje Kappa Pupis a druhá z nich se jmenuje Kappa Pupis, jsou to skvělé jména. Na téhle aktuálně těžíme, tady to asi nepůjde vidět takhle tímhle pohledem, tady těžíme a zpracováváme titánium, nic tak velkého, a tady těžíme silikon a vytváříme mikročipy, procesory. A já tam vždycky musím letět a musím tam vlastně najít, co se děje. Hele, dějte, to bylo, oni přidali, svítím, to nebylo v minulém patchi. To nebylo. Bude na Twitchi svět z YouTube, nebo je na YouTube svět z Twitche? Dobrá otázka. Pane promo, u většiny her já se snažím, ať je to rozdělené. Ať máš na YouTube jednu sérii a na Twitch jednu sérii, ať se to nemíchá a tak dále. Jenomže, tahle hra, jak vidíš, mám nahráno 11 hodin, vyžaduje to extrémní množství času a to je jenom čistý hraní. Žádné přípravy, žádné editování a tak dále, takže hraju aktuálně jenom jeden save, který je na obou dvou stejné. Víceméně na YouTube je to takové kondenzované mléko. Takové úplně šťavnaté, výborné, výživné a dobré. Zatímco na Twitchi jsou takové ty rozsáhlejší segmenty, které se dají krásně zaplnit tím, že si povídáme s chatem. Takže dneska budeme na Twitchi, budeme pokračovat tady tomhle, nicméně ještě nás čeká trošička zábavy tady. Teď se budeme podívat aktuálně sem. Protože přímo zde, dámy a pánové, máme teda jeden satelit a on mi říká, že v tenhle moment my sbíráme 10,2 MW. Což je méně než třetina, vzhledem k tomu, že máme tohle. Jděte se na to, jo, to je trošku bída. Co znamená, problém je v tom, že ta efektivita přenosu energie na takovouhle vzdálenost není moc velká. A proto my dneska upravíme pár věcí. Ano, a uděláme tady malinkatý zmatek. Den zmatek, takzvaný. Tak, najímání energie ze slunce musíš odemknout zařízení. Už ho máme. Tak, já tady rozbiju pár věcí. Víte, já možná rozbiju všechny, jak tak na tím přemýšlím. A možná rozbiju úplně všechny. A protože, jak říkám, ty orbitální kanony neumí střílet moc dobře z rovníku, ale teoreticky z pólu by měly střílet úplně skvěle, tak to půjdeme tady vyzkoušet a umístíme tady pár těchto kanonů, uděláme jim tady energetické věže a zjistíme, zdali pak je to doopravdy pravda, to, že oni tady budou fungovat dobře. Takže já mu tady dám na orbitu 2. A dáme mu tady 20. A jestli bude střílet? Čeká, že bude menší problém teda. OK, na jedničku? A na jedničku střílí. Na jedničku bude střílet. A to by neměl být problém. Uvidíme, jestli on tady náhodou nepřestane střílet. Protože teoreticky tady by mělo být tak trošku furt slunce. Protože tady jsme na pólu, že jo? Že tady by to možná mohlo fungovat. A jestli ano, tak tady uděláme takovou síť, aby se ty satelity přetransformovávaly sem a neustále jsme stříleli další a další. Teďka samozřejmě ta orbita je jiná, tohle není ta polární, ale je to tahle rovníková od slunce a tím pádem, jestli to klapne, tak to bude dobré. Samozřejmě pořád tady budou trošku hluchá místa, protože tady tenhle obrovský plynný gigant, kterého my tady máme hnedka vedle, ten nám trošku občas blokuje, takže uvidíme, jak to vlastně půjde, ale teoreticky by to mělo být lepší než tam dole. Musíme, a už mu to nejde střílet. Teďka mu říká pitch limit. Vážně? A na dvojku teďka taky nemůžeš střílet? Sakra práce, já si myslím, že tímhle vyřeším všechny moje problémy a naopak jsem jich vytvořil spoustu dalších. Ok, pojďme si zkusit udělat další orbitu. To znamená, máme jednu takovouhle a zkusme tady udělat takovouhle. Orbitu číslo 3, která jednička nefunguje, dvojka nefunguje, trojka nefunguje. No, pánové, zdá se mi, že to asi neklapne. Tohle asi neklapne. Ale Naštěstí já mám plán. My teďka budeme muset definitivně tohle vrátit. Tohle jsem rozbil trošku divoce a možná jsem to neměl dělat.
Ale rozbil jsem to, tak smířme se s tím. A já to tady postavím zpátky, ať tady oni zase střílí teda. Aby nám to tady teda opět fungovalo. Tak. Tak. A uděláme teda zase tyhle nabíječe. Výborně. A střílejte, já potřebuji, ať to tam jede. Počkej, tady musíme udělat tohle. Tak, hezky, střílejte. Too far, skvělý. Jsme přesně chtěli. No a teďka teda, problém je v tom, že my máme více planet, ale zatím je nevyužíváme možná tak, jak bychom měli. Střílíte? Nestřílíte, ale budete. Už s váma skončím. Já vám tady vrátím tyhle srandy. A těch nemám tolik. A půjdeme to zkusit umístit na jednu z těch titánových planet. Protože tam si myslím, že bychom mohli střílet neskutečné množství. Mám ještě tady jeden ten kanon? Nemám. Tak já si ho se vezmu zpátky. A všechny ostatní kanony by měly být ready. Teďka mají pát blok. Jo, teďka máme před sebou nejspíš. Ano, teďka je tam ten obří limit. A jak jsme na tom teda s energií? A špatně, neptejte se furt. Udělal jsem si počkat, než se zaměří. Ono to zaměření většinou jako funguje, ale nebohužel úplně vždycky. A hlavně problém je v tom, že ta polární orbita taky nejdobrá. Až vyjde, budeš točit Kerbal Space Program 2. Co je to za otázku? No samozřejmě. Až vyjde Kerbal Space Program, tak jsem sliboval, že bude 12-hodinový stream. To bude podle mě velká sranda. Nicméně do toho máme ještě daleko. Takže nabijeme si drona, teda bota, a půjdeme se podívat, jestli na té další planetě to nemůžeme umístit lépe. Možná, když to teda na ten severní pol to úplně 100% nevyšlo, možná by to bylo lepší na tom jižním, ale tady máme hodně vody, uvidíme. Napojil si tam jeden turret. Nenapojil si tam jeden turret, půjdeme se podívat. Mám teď obrovské úložiště tady tohle, to je neskutečný. Ano, nemám jeden napojený, pravda? Takže ho napojíme sem. Tak to se těšíme. No a my teďka teda musíme vytvořit přepravu, protože třeba polovina mojí základny teďka nefunguje z toho důvodu, že nemáme titánium a já nebudu lítat furt tam a zpátky jako úplný blázen. Takže bude vážně potřeba, aby jsme teda vytvořili tady tohle. A tady tohle, dějte se na to, jo, tomuhle se říká interstelární logistický systém. A v podstatě to spočívá v tom, že my postavíme obrovskou orbitální stanici, jestli teda chápu správně, nebo nějaký takovýhle vesmírný elevátor, který bude vystřelovat tyhle obrovské, nevím, ale ty budou cestovat. Samozřejmě ty obrovské nesmysly máme tady, ty nejsou tak složité na výrobu, ale potřebujeme si jí vyzvednout procesory a taky tohle. Takže na to se teda fakt kurňa těším. Je to cool, že jo? Je to cool, já s tím naprosto souhlasím. Tak, já si tady vyzvednu procesory. A já myslím, že mizíme. A půjdeme si vyzvednout, kde pak máme další planety. Počkej, by měly být někde, oni jsou tam u slunce. Ok, tak poletíme trošku dopředu. Zrychlíme, opustíme tuhle planetu. Kappa Puppis 1 je teďka velmi blízko, což znamená, že její orbita nás zanesla přímo vlastně tady. To je naše ta lávová planeta, kde se těží titánium. A tam, kdybychom to postavili, tak to je planeta, která je vlastně úplně nejblíž celému slunci. Za B je to planeta, která u sebe nemá žádný obrovský modrý plynový gigant, takže to by taky mělo klapnout dobře. Takže já myslím, že by to mělo být fajn. Dějte, jak jsme nechali ten domov za náma. Nej to skvělý, to je tak fajn, to je tak strašně fajn. Dej do těch spalovacích generátorů ten vodík. Ano, asi to tak udělám, protože vodíku máme teďka zbytečně hodně. My ho potom budeme potřebovat, abychom dělali deuterium a další věci, ale vzhledem k tomu, že mi teďka vysloveně ten vodík jenom jako blokuje systém, tak to asi předělám, abychom měli takhle. Čustero, dohraješ tuto hru, budu se vší silou snažit. Zatím mě to teda velmi baví a myslím si, že by to šlo. Tak, trošku přidáme, tady nečekáme věčně. No a teda, ta naše základna má tady tohle, já to myslím, že to jsme nedělali na videu, že ne? Tohle bylo, tahle základna má speciální vlastnost de facto a ta vlastnost spočívá v tom, že ona není napájená žádným uhelným nebo žádným generátorem. Veškerá energie, kterou tohle planeta má, je právě z té solární orbity, kterou tady máme. To znamená, že máme ideální podmínky k tomu, abychom... Švih sebou o zem. Třeba tady, dějte se na to, všecko jede. A tady by to mělo být v pohodě, ta energetická situace. Aspoň teda myslím si, že by to mělo být hodně v cajku. Tady je to úplně v pohodě. A tady to taky sbírá tu energii ze slunce. 6,30. Ale my když teda řekneme, že sem umístíme ten kanón,
A já myslím, že vytvoříme novou orbitu, která bude maličká. Kterou uděláme relativně maličkou, což znamená, že uděláme ji fakt takhle, natočíme ji na nulu a asi je jedno, jaká bude tohle, ani upřímně řečeno si nejsem jistý, co bude mít. A kdybychom tady dali čtyřku, stříleli na čtyřku, tady máš satelity a tady máš, počkej, my nemáme věž. A teďka, budeš střílet neustále? Nebude střílet neustále. Dobře, pojďme tu čtyřku teda otočit. Můžu ji editovat? Ok, tak evidentně ne. Uděláme to samé, ale inklinaci necháme na 90 stupních. A dáme teda čtyřku. Zase ne, to je pas, nech ten týpek. Proč nechce střílet? Ono počkej, když se na tím zamyslíme, tak ono je, vždycky bude nějaký slepý moment. Protože, aby to bylo na stejné orbitě, tak oni musí, já, víte, v čem asi bude problém? Já mám takové tušení, že ten problém bude v té inklinaci. No a kdy dáme editovat orbitu? Jak můžu editovat? Čtyřka. Activate, tady je. Add, delete, ale edit tady není, vole. Dobře, zkusíme teda jinak. Uděláme další orbitu. A tu natočíme takhle. A dáme jí tuhle. OK. A uděláme pětku, která bude úplně ta samá. Která bude úplně ta též, jenom bude mít jinde ten bod. Na druhé straně. Tak a teďka chci vidět úspěch. Co znamená pětka? Ne. Šestka? Taky ne. Dvojka ano. Na dvojku teďka bude střílet. A dvojka je ta široká. Ono, my možná nejsme tak blízko, jak jsem si myslel, to bude asi ten problém. Teoreticky dvojka by mohla být fajn. No, nicméně, toho tady necháme, já mu tady dám jenom nějaké satelity. Střílej na tu dvojku, neřeš. A uvidíme, jak dlouho on se zase zastaví stejně, takže to je asi úplně jedno. Nicméně, tady máme titanium, které budeme teda potřebovat, takže já si vezmu plný inventář a letíme zpátky domů. Protože teďka jsme byli, naše orbita byla blízko naší domovské planetě, tak nemusíme letět půl dne tady. Takže jenom 0,6 astronomických jednotek. Takže to je úplně bomba, zrychlíme na nějakých 600. To bude optimální. Neumím říct přímo na sebe, ano. Ahoj Stano, mohl bych se zeptat, jaký máš názor na COVID a vlády států EU na ty demonstrace v Berlíně, Varšavě a tak dále, pokud si nevědí, jsou cenzurovány. Michali, já, byť si myslím, že jsou tyhle témata velmi důležitá, tak tohle je přesně jedno z těch, to je jeden z těch důvodů, proč aktuálně netahám do svých herních videí. Když budu dělat nějakou věc, která bude trošičku více zaměřená na tady tohle tématiku, tak se o tom rozpovídám, ale záměrně nemluvím o těchto věcech. Ne, že bych si myslel, že nejsou důležité, ale myslím si, že tady nejste kvůli tomu, abyste poslouchali moje názory na tyhle věci. Myslím, že je důležité tyhle věci brát velmi vážně, a to je víceméně to všechno, co k tomu říkat. Já se obecně k politice ve svých herních videích a streamech nevyjadřuju, protože si myslím, že to, jak říkám, nepatří to sem. Aspoň ne tady a teď. Takže, tohle bychom měli, dámy a pánové. Krok číslo 1. Máme dost titánia. To titánium my umístíme na naší druhou část základny, kde se vyrábí ty speciální zlaté kostky. My už máme fakt celou planetu, není to strašně cool? Neuvěřitelný. Už máš Space Warp? Ještě ne. Tak, umístíme tady tohle. Já si vezmu pár. Ať máme nějakou rezervu. A teď pojďme udělat to meziplanetární logistické centrum, které nám umožní cestovat mezi planetami a pak už to nebudu muset dělat já. Teďka už budeme mít v podstatě jednu masivní, gigantickou ultrabejsku. A já, dámy a pánové, bych velmi rád jednu masivní ultragigabejsku. Jste znáš jednu Motorsport Manager? Hele, Motorsport Manager znám. Tu hru jsem hrál, nebo hrával jsem ji celkem dost, nějakých asi celých 10 hodin. Nicméně problém je v tom, že mně se líbí ta technická stránka, že musíš každý posuvník vyřešit a vymyslet a tak dále. Nicméně já v reálném světě o tom nic, ale absolutně nic nevím, takže to byl nakonec můj kámen úrazu. Tak, teďka postavíme teda tu základní logistickou stanici, což je tady tohle. Tady tahle obrovská sranda, která slouží pro pozemní, planetární přepravu. A pak budeme řešit ten zbytek. A budeme dělat teda tu meziplanetární.
zajímal jsem se o Dyson Sphere a tato hra to fakt hodně zjednodušuje, ale fakt zabaví mě na to koukat. Samozřejmě tady, jako, tohle není, víš co, to není... Realita je často velice nudná, takže hry to zjednodušujou. To je, jak kdyby si řekl, jako, že jako máš rád zbraně, ale Call of Duty Warzone, to jako, to není podle pravdy a to je sice taky pravda, nicméně často musí realita ustoupit tomu, aby herní zážitek byl fajn. Připrav se, že to bude chtít hodně energie. Shit. To mě vůbec nenapadlo vzít potaz nějakou energické požadavky. Nevadí. No a teďka, budeme muset udělat něco speciálního. Protože abychom postavili tuhle interstellární logistickou stanici, budeme potřebovat odlehčené titánium. A tohle odlehčené titánium, naštěstí, dámy a pánové, jste tak z minulosti už dávno postavil, abychom my tady mohli mít v pohodě stream. Takže já tady dám stavět tuhle srandu a máme hotovo. Musíme udělat tyhle motory, ale to je jedno. Tyhle kapsle nikde neděláme. Přemýšlím nad tím, že by se fakt na tom asi podíváme. Jak jsme na tom s energií? No! Není to moc dobrý. Není to moc dobrý, ale to nevadí, dáme to dokupy. Tak, a už to konečně jsem tě vychytal, že mohl by si natočit další Rimworld, ty série mě hodně bavily. Michale, my jsme hráli teďka relativně nedávno o dvě série, které byly back to back, se říká, byly vlastně hnedka za sebou. A já musím říct, že jsem Rimworldem aktuálně trošku přehraný, to znamená, v tento moment další Rimworld není v plánu, ale do budoucna si myslím, že snad někdy ještě, jo. Mě to fakt bavilo. Jako, i když teďka aktuálně na to úplně vůli a sílu nemám, tak pořád si myslím, že to bylo velmi fajn. Tak, dáme pánové, sledujte, jak tady vyrábíme ty zlaté kostičky. Problém byl v tom, že aktuálně nám nejel výzkum z toho důvodu, že jsme neměli titánium a na titánium budeme potřebovat právě tady tuhle meziplanetární přepravu. Což znamená, že teďka by nám tady mělo lítat, ano, poměrně dost tady těchhle lodiček, které nám budou dávat. Tohle jsou ty odlehčené struktury a tenhle letí jenom zpátky, protože to je lajdák nějaká laciná. A vy se chtěl bych se ptat, co se s Faktorem Herdiou, ta série mě byla, chtěl bych se mě pokračoval společně s Herdinem. Pane Helmute, já sám upřímně řečeno nevím, proč to skončilo, ani jak to skončilo, už je to celkem dávno, ale rozhodně to nebylo tím, že bychom se s Herdinem nějak pohádali, vůbec ne. Když dáš více sběračů na ten pol, mě to taky napadlo, Petře. Taky mě to napadlo udělat více sběračů na ten pol, ale pravdou je, že teď máme tak málo těch... Že mě absolutně zaráží, jak málo těch máme. Nicméně, pojďme se soustředit na ty důležité věci. A to je tady tahle věc. A už to skoro máme! Budeme potřebovat ale dvě tyhle budovy, že jo? Pochopitelně. Takže tohle se dělá z čeho? Budeme potřebovat ty motory, jako aby jsme chtěli od někud brát něco někam dávat. Tak budeme teda potřebovat tohle, na tohle budeme potřebovat 13, na to potřebujeme měď nebo odlečená struktura, co nemám? Měď podle mě nemám. Takže... Dáme jich teda vyrábět, to jsem vás nechtěl, 20 a uděláme teda dvě, ať můžeme mezi planetami cestovat. Energie je mnohem větší problém, než jsem si myslel, a to je dobře, to je velmi, velmi dobře. Mám velkou radost, protože jsem se bál, že za chviličku toho bude jako fakt jako moc a že nebudeme mít co dělat v podstatě. Ale pořád bojujeme s tím obrovským energetickým požadavkem a hra to zvládá teda zatím fakt jako úplně fantasticky. Takže vyrobíme si tohle, máme teda jednu tuhle obrovskou strukturu a vyrobíme teda další. Budeme potřebovat jednu tuhle a dalších 20 těchhle srand, ale na to budeme potřebovat další mňeď. Tak, budeme to stačit nebo budeme potřebovat i odlehčené struktury? Já myslím, že budeme potřebovat ty nanotrubky. A nebo možná ukradneme tyhle motory. A rázem, cože? Vyrobíme dvě. Perfektní. Takže, ta první by měla být za chviličku hotová. A já se tak těším, to bude úplně gigantický. Nepočkej, ta už je hotová. Jak je tohle velké? Ty vole, to vážně? Wow, OK. Tak tohle je ale mega velký. Dobře, já myslím, že bude důležité postavit tuhle obrovskou stanici v místě, kde my budeme, kde máme velký průmysl. A to je tady. To znamená, že já myslím, že tady je přesně ideální místo, kde bych to vlastně chtěl. Já myslím, že tady je úplně perfektní místečko. Dívejte se na to, jak je to gigantický. Holy shit, taková masivní budova. Prázdno. Tak to je cool. Tak to je ale hodně cool, dívejte se na to. Samozřejmě tohle teda bude vyžadovat podle mě hodně energie. Ale to bere i ty malé drony. To dává smysl, že jo? To je super. A pak to bude chtít ty velké lodičky, které budou sloužit tomu samotnému meziplanetárnímu přenosu. A tyhle lodičky by neměly být tak složité na výrobu. Popravdě řečeno by to mělo být i celkem možná easy. Oproti těm ostatním věcem, které jsme tady dneska dělali.
Takže, já si tady ukradnu pár dalších těchhle srand a vyrobíme si, potřebujeme motory. A na motory potřebujeme ten magnetický nesmysl. OK. A staro, nemohl by být ty videa na YouTube aspoň trošku delší, třeba aspoň 20 minut, mám pár kousků, stopáží 14 minut a je to prostě škoda. Petře, bohužel asi ne. Ten důvod je z toho, že já se snažím dělat ty videa zábavné a nějakým způsobem intenzivní. A když jsou delší než těch klasických 15 až 20 minut, což jako těch 5 minut jako občas přesáhneme, ale to není to, po čem já cílím. Já se aktuálně snažím, aby ty videa byly velmi krátké, velmi intenzivní a ne spíš takové ty delší a roztáhané. Za každým videem, které jsme natáčeli třeba z téhle hry, byly zhruba, já nevím, 2-3 hodiny práce. Což neříkám, že jako je jakoliv škoda, ale nebo jakoliv špatně, ale jde tam spíše o to, že mám obecně dokázáno, že i přesto, že lidi mají velmi rádi delší videa, tak to není úplně vždycky. Třeba teďka nedávno jsme natáčeli Creeper World a tam jsem věděl, že když to dělám spíše pro moje fanoušky, pro ty lidi, kteří už jsou tady na kanále, tak jsou ty delší videa lepší. Lidi, kteří mají odběr, většinou podle analytik mají radši ty delší videa. Nicméně, pokud budeme chtít zaujmout nějaké další diváky, což je pro pokrok tohohle kanálu naprosto potřebné, tak právě musíme dělat ty kratší videa, protože ty jsou naopak zajímavější pro neodběratele. Tím pádem já se snažím vždycky trefit nějakou takovou střední cestu, aby některé série byly trošku delší, některé byly trošku kratší, ale ono hlavní obrovský problém je v tom, že třeba videa z téhle hry měly surového času, já nevím, hodinu a půl. A to, jak se to sestříhá potom, jestli to bude 15 minut nebo 20 minut, se neuvěřitelně těžce odhaduje, díky tomu, že ty máš ten blok toho videa tak strašně dlouhý. Takže to není, že bych nechtěl, to je spíš, že někdy se to prostě nepodaří a někdy je lepší asi natočit trošku kratší. Takže takhle. Tak, dá se využít geotermální energie třeba na planetě 1, nebo se dá... dá se to udělat jakkoliv. Já myslím, že by to neměl být žádný problém v podstatě. Já tady teda udělám pár těchhle lodí. Tak. A jdem to vyzkoušet. Já mám hlavně velký strach to napojit na tu energii. Moment. Ještě uděláme jednu věc. Pojďme se vrátit tady. A já bych to velmi rád udělal tak, že tady si vezmeme tohle. Tohle budu potřebovat já pro sebe. Ale mě by zajímalo, i kdybych postavil další tuhle srandu, tak jestli by to fungovalo. Protože aktuálně máme velmi malý input z těchhle... No, máme taky málo satelitů, sakra práce. Z těchhle srand. Takže kdyby se nám podařilo... No, možná by to nebylo od věci. Totiž, kdyby se postavili dvě ty přijímací stanice, tak by možná ten příjem byl dvojnásobnější. A to by bylo fajn, protože aktuálně se nám hodně energie v podstatě pálí a nedělá se s ním nic. Takže to teda vyzkoušíme a uvidíme, jestli to bude trošku lepší. Super, díky za vyčerpávající odpověď, chápu, že to hromada práce, ale je to vysvětlení z toho cílovkou beru. Ať se daří. Petře, děkuji moc krát. Já se hlavně snažím, dámy a pánové, aby vás ty videa bavily. Já vím, že to je občas fajn, ale já když se podívám do statistik, tak když jsou ty videa trošku delší, tak spousta lidí se na ně třeba nikdy nedokouká, a což není problém, to je úplně normální, ale pak se ptají a pak neví a pak třeba nekoukají ani na další videa. To znamená, vždycky se snažím nějakým způsobem pochopit, jak to funguje, jak to udělat lépe a tak dále. To znamená, že vaši zpětnou vazbu si fakt beru k srdci. V tomhle případě se třeba měnil čas vydávání, spousta lidí říkalo, že by se jim líbila videa mít trošičku dříve, což znamená, teďka jsem to posunul ze svých klasických 15:30 třeba na 12 nebo na 1 hodinu odpoledne a tak dále. Jsme tady společně na tomhle kanále, ne? Tak ať nám to krásně funguje. Tak, Strike Time jsem na tebe stále čeká, nečeká, už je hotovo. Jakou hru bys mi doporučil free to play, kromě pátových zál? Je jich spousta, to ti bohužel nedokážu asi nic říct. Budeš natáčet i starší strategii jako Stronghold. Tenhle moment to není v plánu, ale do budoucna se tomu vůbec nebráním. Tahle budova, dámy a pánové, sbírá ty paprsky a aktuálně cucá 6,28 MW, což je fakt maličko, jo? To je fakt jako taková slabota. Tímhle to budeme teda zvyšovat o nějaké procenta, nicméně, když bychom tady postavili dvě tyhle srandy, mě by zajímalo, jestli se nám opravdu podaří mít v podstatě dvojnásobek. To znamená, že tohle má 4,5... To má 1, proč to kleslo? Teď to mělo 6 a teď to má... Protože ono si to podle mě rezervovalo, ano, ono si to podle mě rezervovalo, jo. Takže ve finále to asi bude lepší, ale tím jsme snížili maximální output všech těchhle srand, no nevadí. Tak, hej, dost keců, dámy a pánové, je čas podívat se na další planetu. To znamená, že my máme teďka tuhle velkou interstellární logistickou stanici a máme i nějaké lodě. Což znamená, že teďka půjdeme na tu druhou stranu planety, kde máme naše továrny, které vyžadují to titánium a zadáme tam, ty vadě, jak to obrovský!
To mi se tak strašně líbí, ta velikost téhle hry, to je úplně boží. Takže postavíme tady tohle. Teďka mi to sežere veškerou energii, kterou jsem kdy měl. Kolik to žere? Já snad špatně vidím, ty vole. To snad není pravda. To snad není pravda. Počkej, vole, tak to nemůže... To... To jako... Když zapneme tuhle věž, tak nic jiného nepojede. Ty vole, ale tak to je bída. To je jako hodně špatný tohleto. Dobře. Pojďme se zamyslet nad tím, jak vyřešit naši energetickou krizi. Protože ta je teďka jako velmi, velmi... To je aktuální téma teda. Já přemýšlím, že bychom postavili prostě dalších pár termálních elektráren. A těm ládovali ten vodík, protože toho vodíku mám spoustu, má velkou, velkou výhřevnost. Víte co, to je, kolik máme? Máme ještě zhruba půl hodiny, to bude skvělý. Přesně tohle uděláme, to znamená, že teďka teda půjdeme pozbírat si kámen. Nabereme nějakou tu... Tohle už by se nám mělo zlepšit, no. Říká mi to, kolik z toho bereme? Generování kapacity je hezké, ale... My se vlastně můžeme podívat tady, na Dyson Sphere. Aktuálně... Solar Cell Production Consumption, to znamená, že za poslední hodinu máme produkci. Tady se to nějak vyplo. Produkci tohle, ale tak ta spotřeba nevzrostla. Což je trošku zajímavé. Ty vole, promo, ale tak to žere ale fakt hodně. My musíme vyřešit tady tohle, to jako fakt je priorita číslo jedna. Uděláme třeba 10 těchto elektráren. Protože jako bez toho se absolutně nikam nedostaneme. A dáme tam pálit ten vodík, protože ten vodík, my ho máme tolik a aktuálně nemám pro ně žádné využití. A hlavně není problém ho vytvořit víc. Vodík, je třeba, já ukážu problém s vodíkem, jo. Tady, nekonečno vodíku. Tady už jsme zase skoro kurňa full. To je neuvěřitelný. Dobře, já udělám tady velmi provizorní žráče. Uděláme to jinak. Uděláme to trošku jinak. Protože tady to potřebujeme mít napojené, ale nemusí to být takhle hloupě. Co já tady udělám tohle a posuneme to dolů. Tak. A tady uděláme pás, který povede ven. Ty brďo, tuhle srandu. Tak. Uděláme to možná vlastně takhle. A tady prostě postavím pár velmi provizorních těchto elektráren, které budou ten vodík žrát, protože jestli bude tady moc toho vodíku, tak se nikam prostě nedostaneme. Bohužel jich tady až tolik moc nebude, protože oni se blbě stekujou, mají input jenom z jedné strany. Nemají ho zepředu, to by bylo mnohem jednodušší. Tak a vy tady vykládejte ten vodík a žerte. Tak. Vodík teda pálíme tady, super. A kolik máme ještě těch továrů? Mám jich tak zhruba 8. OK, to znamená, že satisfakce 90%, perfektní. A tady postavíme taky nějak tak 5. A to by mělo teda aspoň na malý moment stačit. Přemýšlím, jak to tady uděláme. Možná bychom mohli udělat tady taky takovou cestičku. Zhruba nějak takhle. Prozatím, tohle jenom, to je tohle zničím, jakmile se nebudu stydět za svoji energii. Tohle teďka je takové hodně... Je to velká známka cyberpunku tohle. Takže tohle si nevšímejte pomalu. Tak. Výborně. No a to by nám teda mělo zajistit aspoň na malý moment, než budeme mít trochu více těch solárních panelů, nějaký ten input. A zároveň nám to vyřeší ten problém, protože toho vodíku máme tolik, že se aktuálně nevyrábí žádné palivo, protože se to nemá kam dávat ten vodík. Takže ono je to vlastně velmi dobře, co to tady teď děláme. A když tak, když budeme vysloveně absolutně zoufalí, tak můžeme tohle prodloužit a postavit tady více cesty. Ale to nevadí. Tak, jak jsme na tom s energií teďka? Dobré, už to není taková bída. Ray transmission, minus 10 solar, OK, to znamená, že ještě větší income teďka máme. Fantastický. A teďka mě teda zajímalo, to fakt žere, počkej, ale to žere úplně strašně absurdní množství. Tohle jako, já nevím, jestli si uvědomujeme, jako, děs, jo? What? What? Co to je? OK, tak, oh my bože. My, dámy a pánové, celá tahle planeta generuje 77,9 MW, jo? Když jedou všechny generátory, když všechny solární plachty plachtí, prostě všechno dobrý, tak generujeme 70 MW. Tenhle bastard chce 60.
No tak to je teda žužánek. Hele, já to nicméně na chviličku zapnu. Řeknu, že tady chceme titánium. A my chceme local supply, my chceme local demand. A vlastně taky local supply. Necháme. To mělo být OK. A teďka poletíme teda na tu další planetu, na Kappa Popis 1, kde se nám těží. Kappa Popis je teďka jednu vesmírnou jednotku vzdálená. To ještě pořád v pohodě. A tam uděláme to též. Tam je taky nebudu mít rádi, když nám tady tuhle obrovskou strukturu. Oni úplně, cože? To nemyslíš vážně. Mohli bychom to dát na Kappa Popis 2, ale my potřebujeme aktuálně to titánium mnohem více než cokoliv jiného. Tak, rychlost 1000 metrů za vteřinu, tak se mi to líbí. Vodík skladuj ve skladě na tekutinu, je to lepší. Určitě, to je teďka to jsem tam prostě jenom odložil, aby... Ne, mě chytla gravitační studna. Kurde. Škoda, že tady nejde v tom případě dělat gravitační prak, to je brak. Spal ten vodík, už ho pálím. Není to jen tím, že se nabíjí, já myslím, že ho nebo taky bude požadovat. Že ty samotné věci budou... Máme 800 satelitů, to je fakt málo. Jako by jsme měli dvojnásobek v našem nejslavnější chvíli. No, nicméně, teďka nám a pánové v rámci výzkumu se koukáme na... zvýšenou rychlost těchto kariéru, dobře. Kolik stojí tohle? Solar, a tyhle, jako tohle je ještě menší dissipation, co znamená větší income. To si myslím, že zní fakt dobře. No nevadí, pro účely tohohle videa si to ukážeme, ale teda řeknu vám, tohle asi nebude úplně jako, jak to říct slušně, si myslím jako, že nebude, nemůžeme zatím aktuálně dělat jako dlouhodobě, protože ta energie, jako to je úplně, ale to je úplně super. Jo, jako na co se těšíme? No jako já jsem se těšil velice na to, až budeme mít tady tuhle legrácku, až budeme mít meziplanetární přepravu. Jenomže ono se ukázalo, že meziplanetární přeprava je brutálně náročná. A proto potřebujeme všechny ty ostatní věci. Tak, kde je ten pol? Tady je pol. Tak, máš nějaké, chceš nějaké? Vem si. Motory ne, ale tohle. Nebudeš střílet? Jednu z těch orbit, neříkej, že netrefíš ani jednu. Na čtyřku teďka může střílet. Střílej, cokoliv. Tak, tady tenhle generuje 8... 5,84, no tak to je. Ty vole, já tady místní ekosystém absolutně rozbiju. Dobře, já to teda umístím tady. Tím pádem se všechno ostatní vypne. Absolutně nemá šanci tady tahle planeta přežít. Tady tenhle brutální nápor toho, co já tady budu teďka vytvářet. Úplně všecko v pohodě, šéfe, všecko v pohodě. Nula. Nula. Prostě ne, ani za nic. Ani za nic, kámo. Tohle ti nenabiju, vyplo se všechno, se vyplo, světlo i na záchodech zhaslo. Brutální tohleto. Bude trvat chvilku, než se nám to nabije, nicméně. Já tady umístím 5 těchto lodí. Oni jsou i tady! No tak ty vole, tak to je úplně mega. Dějte se na to, já tady mám jednu lodičku. Nebo dobře, tak 3. Švih, a jsou tady ty 3. Jejda, no tak to je skvělý. Nicméně tohle vyžaduje tolik paliva, že je to fakt jako... Jako všechno. Naštěstí, výzmy nepotřebujeme. My teoreticky tady jenom, tady je full tohle, takže já tady postavím pásy. Nevzal jsem si pásy, to byla chyba. Nicméně nastavení těchto pásů nebudu potřebovat nic moc. Tyhle, tak to je ale fakt sranda. Mohl by si využít energii z lávy? Definitivně, když se bavíme jako o technice, jak tam střílí, víš? Jako vědecky by to určitě mohlo sloužit jako zdroj energie, víš co, přece jenom termální energie z různých hlubinných vrtů je poměrně běžnou záležitostí. Nicméně, když se bavíme o tom, že umíme vysílat energii ke slunci v podstatě, teda satelity ke slunci, tak ono moc nemá smysl řešit nějakou lávu, protože je to velmi nelukrativní. Dobře, tady to říká, že to nebude dělat nic. Mě zajímalo, ale proč? Tak. No a tady budeme teda stekovat tyhle srandy. A pozor, už se nám to trošku nabilo. A já řeknu, hej, titanium. A tohle bude local supply. Tak a teď by možná mohl vyletět první kariér. Který by nám, jako nic jiného tady nemá bejšku, jako tady tohle obrovského falusu, ale s tím nic nenaděláme. Ono se to chviličkama zapne, možná se něco, vidíš, vyložilo se a už se zase vyplo. Tak, tohle zase nemá energii, vidím, pohodě. Kristovanoho. Brutální, ne? Tak, a ono se to teda tady nahodí. Mě by zajímalo,
Okay, máme dvě. Můžu tam dát nějaké to titánium? Okay. Tak, dal jsem tam nějaké titánium, které jsem měl u sebe. Co znamená, local supply by mělo být. Jakou má tady tenhle cápek kapacitu? On má 200, takže teoreticky by jeden z nich měl vyletět, nebo takhle, tři by měli letět. Ale otázka zní, jestli mají dostatek energie, aby vyletěl aspoň jeden. On mi to tady nepíše, kolik by to mělo mít energie. Nicméně musíme to nechat tady chviličku běžet. A zjistit, jak moc vlastně... já jsem trouba, já to mám totiž blbě nastavený. Tohle je remote supply, ano, to je totiž špatně nastavený. To znamená, já to udělám jinak, já dám local remote demand, takhle, vypneme to zatím. Poletíme zpátky na naši planetu, odkud jsme přišli. A tam to přepneme, ať to vidíme, jak odsud odlétají, protože to si myslím, že bude tisíckrát lepší než cokoliv jiného. Naštěstí jsme celkem blízko, takže je to v pohodě. Ano, já jsem zapomněl, že tady tohle slouží, teď mi to píšete do chatu. Tam je to, je to o tom, že jestli slouží jako logistické centrum pro místní, anebo jestli slouží jako logistické centrum pro celý planetový systém. Takže to je ono. Já to jenom půjdu nastavit na naši planetu, tam to přepneme, ať to přijímá, a pak odletíme tam, ať vidíme, jak se to naloží a vyfičí to dodáli. No řeknu vám, já poletím trošku výš, aby jsme se... Ale tam je to už malinkatý rozdíl. Sranda. Velká sranda. Nemůže snížit tu rychlost nabíjení? Já bych ji chtěl zvýšit, upřímně řečeno. No, ta energetická krize bude vážně krize. Musíme vymyslet tu orbitu, která bude fungovat co nejlépe. Ahoj, ty internetová bestie, nějaké novinky ohledně tvé knihy? Zdravím, pane Mystiku, moje kniha vypadá velmi dobře. V tenhle moment byla odevzdaná a řeší se oficiální korektura od oficiálních korektorů. A v tenhle moment vypadá, že stihneme termín vydání v květnu zatím bez problému. A já se velmi, velmi těším, pochopitelně. Tak, počkej, kde máme? Co to kurňa bylo? No, tak se mi vybil všechno, co jsem kdy v životě vlastnil. Dobrá tedy. To znamená, že... jsem se tady tak trošku uvěznil na této části. Tam to je ten satelit? Ne, to je ta ropa. Dobře, jsme tady dobře. Akorát se mi vybilo všechno. Neslouží Interstellar Station pro přepravu mezi různými solárními systémy? Ne. Je to pro lokální planet... jako... mezihvězdný si myslím, že to není ono. Protože, jestli se nepletu, tak tady potom ještě... pak tady máš nějaké vertikální launch silo, které si myslím, že slouží přesně, aby... už jako bylo na větší vzdálenosti, ale tohle spíše slouží na stavbu té samotné Dysonovy sféry. Uvidíme. Tak, no jsem trošku pomalý, teďka aktuálně nemám energii. Tak, poskočíme. Tak, zastav. Výborně. A teďka, já dám remote supply. Remote demand. Tak. Teď je to nastaveno tak, že teďka to vyžaduje. Je to nabité. Co má celá bejska už konečně jako přestala plakat hodně, hodně na hlas. A já si vezmu nějaké vodíky k sobě do inventáře. To možná trošku moc. A nabijeme si tím robota. Protože to mám fakt dobrou výhřevnost. A tím pádem se necháme nabít a můžeme se vrátit zpátky vlastně na tu planetu a uvidíme, jestli tam bude fungovat. Protože jestli nám to titánium přiletí tady, tak je úplně v pohodě všecko. Úplně všecko je v pohodě, úplně všecko je super z toho důvodu, že pak už jsme mezi planetami úplně v pohodě a můžeme se soustředit. Teďka tam musím chodit ručně, aby jsme vyráběli třeba. Teďka neskoumáme nic, protože nemám zlaté kostky. A tož ve finále možná přemýšlím, že nevím, blbý nápad se soustředit na to, jestli tady ještě není nějaká technologie, která nevyžaduje ty zlaté kostky. Ale zdá se, že už jsem je všechny vyskoumal, protože všechny už vyžadují. Interstellární power transmission. No, vypadá to, že tady už není satelitní power distribution. Vůbec nevím, co je, ale zní to skvěle. Zdá se, dámy a pánové, že máme opravdu všechno už vyzkoumáno. Což znamená, že tady toho asi moc nebude. Tak, jak jsme na tom s energií? OK. Asi v pohodě. Sežereme další vodíky. A letíme zase na tu planetu.
Chci zvedat, jestli to jsou nějací členové přidat. My máme gildu v Path of Exile, nicméně jako popravdě řečeno Path of Exile gildy ne, že jsou k ničemu, to není úplně pravda, ale jejich využití je hodně limitované, protože v podstatě to slouží jako chat a guildbanka, nic víc, zatím se tam nedá nic dělat. Mně by se třeba líbilo, jak to uděláno jako ve Warframe, že stavíš dojo a tak dále, ale to si myslím, že by velmi omrzelo s každou novou ligou, kdybys to musel stavit takhle. Teda, co předělávat kámen na silikon? Hele, určitě by to šlo. Já jsem ale záměrně říkal, že to nechci dělat výrobu silikonu na téhle planetě, ale na téhle planetě, protože mi přijde, že tím právě budeme muset lépe a více využívat ty herní mechaniky interplanetární přepravy. A to znamená, že ano, možná bychom to mohli dělat, teda takhle, určitě bychom to mohli dělat efektivněji, kdybychom to dělali na jedné planetě, ale nebylo by to tak cool. A když hraješ, tak je důležité, aby to bylo cool. Pošli ten vodík na jedničku, ano, možná ano. Jako já nechci splítat toho vodíku až zase moc, protože my stejně budeme potřebovat spoustu toho vodíku. Tak kde pak máme tu basy? Kde pak máme tu basy? Tady. OK. A teďka, já když dám remote supply, tak by teoreticky... A už to je! Oh my god, mějte se na to! Jak letí! Mějte se hezky! Ahoj, sayonara! Ty vole, jak l... Čumte na to! Tak to jsem jako absolutně v šoku. Ty vole, to letí úplně mega rychle. Ježišmarja, to je rychlejší, než jsem já? Drsné! Kolik to sežralo energie? Nevím, naštěstí jsem se nepodíval, to je možná dobře pro mé mentální zdraví. Hosté. Dost dobrý. Tohle je úplně příšerný pro tuhle planetu, jo? Jako tím pádem, že tohle tady funguje, tak jako energie je tady velmi nedostatečná. Jsme mi neustále zlepšujeme celou tady tuhle srandu. Ale velmi mě překvapuje, že se velmi svižně ty rakety vlastně vydaly přesně tam, kam mají. A zdá se, že jako... Přilétají teda velmi, velmi svižně, to bych ani ne, jako, já jsem se původně chtěl, já jsem s nima chtěl letět, ale to bych absolutně nestihl. Oni jsou mega rychlí a to máme ještě research na to, aby byli rychlejší. Už tady teda se stekujou. Dobrý no. Tak, já tady teda, počkej, já bych mám jinak. Já si tady vezmu trošku toho titánia, které tady mají. Tak. Vyložím je tady. Pár toho titánia, ať vyletí ta další raketa. A já zkusím letět s ní. Zkusím letět rychleji, než je ona. Poletíme, počkej. Kde? Kde je ta pomalá loď? Oj, já jsem zatočil blbě. Kde? Zmizela. O, už mě předehla. Ta fuchtle. Jak to je? Co to je? Tak, to jsou ty, které se vrací. Co to je za rychlost tohle? No tak to je absolutní skandál tohleto. Já se cítím naprosto neadekvátně tady. No ale jde to teda dobře, to znamená, že ten research na zrychlení asi jako fakt potřebovat nebudeme teďka. Tak. První! Nebo ne? Tak, no ne, nebyl jsem první, stejně tady byl první. Vyložili se, aktuálně tady máme 1000 titánia. Jo! Tak to je úplně top tohleto. To je naprosto skvělý, protože to titánium my tady fakt jako potřebujeme a potřebujeme ho hodně. A tím, že ho máme teda tady takhle, tak tohle můžeme smazat, to tady nemusí být, tohle tady vůbec nemusí být a my to titánium můžeme vykládat úplně normálně vlastně z té věže a zásobovat tím tady tohle. Ono jako je pár dalších míst, kde bychom to titánium mohli potřebovat, ale v tuto chvíli je to nejdůležitější, aby to bylo teda tady. Takže já tady udělám... Děláme tady takový jednoduchý pás, který povede odsud. Budeš brát to titánium,
Já nevím, jestli mám dost pásu, popravdě řečeno, já jsem si nevzal rezervu. Myslím, že nemám dost pásu. Nemám dost pásu. Nicméně už to tady jede a naše továrny teda budou fungovat a to je úplně geniální, že jsme to takhle zvládli, protože teďka už meziplanetární přeprava je v podstatě bezproblémová. Ano, pořád to nebude úplně hračka, jo. Ale teda jsme na dobré cestě, aby se vesmír stál ještě menší, než doteďka byl, a abychom se dostali zase dál. Nicméně, dámy a pánové, i když tohle vypadá jako naprosto dokonalý milník, který v podstatě vyřešil téměř všechny naše problémy a naše starosti, tak bohužel tomu tak vůbec není, z toho důvodu, že v tento moment nás čeká ta nejzajímavější část, protože když se podíváme na research, co nás teďka, jenom abychom věděli, co nás teďka čeká, jo, tak teďka máme ray receiver, jasně, a pak ale přijde ta velká sranda, kdy máme exploitaci plynných gigantů, kdy postavíme obrovskou stanici na orbitě tady toho našeho Kappa Pupis a to nám bude vyrábět, jestli se nepletu, hydrogen, možná něco jiného. A pak tady máme meziplanetární přepravu energie, což není taky skvěle. No a pak tady přichází ta velká sranda, kdy my budeme stavět obrovské sila, jak mají v NASA, kterýma budeme střílet tyhle kapsle, které budou stavět už tu samou Dysonovu sféru. Samozřejmě k tomu nám ještě bude čekat trvat pár věcí, protože pak tady máme jako gravitační matrixy a černé díry a tyhle nesmyslnosti. Nicméně myslím si, že je fakt super, že člověk má neustále co dělat a teďka se konečně dostáváme do té fáze, kdy pomalu ale jistě budeme kolem slunce stavět tu Dysonovu sféru. A to je neuvěřitelně cool. Nicméně, dámy a pánové, jak říkám, pokud máte zájem o další část tady tohohle streamu, který bude, ve které se budeme soustředit právě na ty první krůčky ke vstříc té Dysonově sféře, tak definitivně se nemusíte bát, protože ano, tady na YouTube teďka končíme, ale na Twitchi budeme právě pokračovat, co znamená, pokud máte chuť a máte čas si udělat hezký večer, tak v tento moment stačí kliknout do popisku videa, tam je odkaz na Twitch a tam budeme pokračovat. Twitch je úplně klasická streamovací platforma, stejná jako YouTube, jenom se soustředí trošičku více na ty živé přenosy, takže pokud si uděláte chvilku, já budu moc rád. Dámy a pánové, děkuji, že jste tady dneska se mnou byli, mějte se naprosto krásně, odkaz na Twitch je v popisu videa, užijte si zbytek dne. No a já jdu na tu Dysonovu sféru.